Ahoj děti, strana 50 je zakončena pátým cvičením a na této straně jste zvládli všechno samostatně, tak zvládnete samostatně i tuhle tu slovní úlohu. Prosím, přerušte video a za chvíli si řešení určitě ukážeme. Mhm, mm máme hotovo a trošku tam byl problém. Nebyl, dobře. Takže jste nejdříve přečetli zadání. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Dobře, četli jste zadání, slovní úlohy. Závodu v běhu se zúčastnili chlapci i dívky. Z grafického znázornění určí, kolik chlapců a kolik dívek se závodu zúčastnilo. Údaje zapiš a porovnej. Zda se běhu zúčastnilo více chlapců nebo dívek. Aha, a něco mi tady chybí. Vám ch něco chybělo? No, mě tady chybí otázka. Takže, co je tady vlastně takovým tím úkolem? Zda se běhu zúčastnilo více chlapců nebo dívek. Tak tohleto si potrhnu. Máte to potržené? Přemýšleli jste o tom, co tady vlastně je za úkol, co je tady otázkou? Hmm, tak, jestli ano, tak gratuluji. Tak, a teďka tady není žádný číselný údaj, opravdu musím do grafického znázornění. Takže, chlapci, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, ono stačilo spočítat počet desítek, 7 a 6 jednotek. Takže 76. A dívky 6 desítek, 4 jednotky, 64. Takže porovnávám 76 s 64. No a jasně vidím, že tady je o jednu desítku více, takže nemusím o ničem přemýšlet. 76 je větší než 64. No a teďka odpověď. Zda se běhu zúčastnilo více chlapců nebo dívek. Dobře. Běhu se zúčastnilo více chlapců. Tak, odpověď napíšeme. Velké písmeno na začátku. Běhu s háčkem. Bě. Běhu. Bě. Hu. Běhu. Běhu háček. Se. A pozor. Na slovo zúčastnilo. Hele, dlouhé U, ale s čárkou. Účastnice a zúčastnice. Takže tam zůst, zůstává čárka zúčastnilo. Z U, ní, měkké i, lo. A teďka ta čárka z Více měkké i, a dlouhé měkké i. Tak. Více chlapců. A tady zase dlouhé u, ale s kroužkem. Chla. A konec věty. Tak, teď jsem zvědavý, co oni. 76-64 porovnání běhu se zúčastnilo více chlapců. Stejné řešení, jako mám já. Dobře, a co vy? Taky tak? No paráda, opět gratulace a máme stranu 50 hotovou.